já jsem Lukáš, vítám tě na kanálu Get Stronger, vítám tě tady z Prahy. Dneska bych si chtěl s váma rozebrat téma, jak změnit víceméně tvar postavy, nebo respektive zda se dá vůbec změnit ten tvar postavy, protože vím, že spoustu lidí s tím má velký problém. Jo, podívá se třeba například žena na sebe a řekne si, nejsou tam ty křivky 60, 90, 60. Nebo 90, 60 na 60, jak to je, 90, 60 na 90? Jo, ne. 90, 60 na 90. Prostě tam to prostě číslo bude nejmenší. No. A nemáte tam ty křivky? No. A je hnedka problém na střeši, jak se říká. Takže za mě není to o tom, je to o tom opravdu mít sám sebe rád takový, jaký jste, takže pokud máte prostě nadělené širší boky, tak pokud tam dáte do toho tu svalovou hmotu a opravdu naberete kvalitní svalovou hmotu, zároveň naberete šířku ramen, tak víceméně i tak ten optický jakoby look může být velice dobrý. A to, že jste měli počáteční fázi někde, neznamená, že tu počáteční fázi budete mít za 10 let, jo? Takže za mě určitě dá se s tím naučit žít a není to absolutně žádný problém, ba naopak, přijmul bych to a nechtěl bych to měnit žádnýma operacema nebo čímkoliv jiným, protože víceméně ten problém nevyřešíte, budete ho mít pořád neustále v hlavě a budete akorát zbytečně nešťastní ještě víc a víc. Jo, takže opravdu, pokud máte širší boky, doporučuji rozšířit trošku ramena, posílit zádové svaly a ten problém se vám rozduží. Zároveň, jak říkám, pokud tam budete mít svalovou hmotu, tak svalová hmota vypadá dobře jak u širších boků, tak u užších boků. Je to víceméně jedno a je to na vás. Je to na vás. Mnohdy právě třeba ty perfektní stavby prostě těch v vozovkách modelek, i když to nejsou jakoby modelky, které mají perfektní stavby, ale třeba gymnasty a tak dále, tak mnohdy třeba ani ty gymnastky se sami sobě nelíbí, když mají ty perfektní tvary. A je to jenom o tom, že to je tady v hlavě. Takže se mějte krásně, užívejte, skládejte básně a hlavně sílu. Těším se u dalšího videa, dejte like, dejte odběr a vidíme se.